odkam chodí? No já nevím, někam chodí tady takhle sem a tam. Drak jede a loutka chodí. Drak nejede, Drak se zastavil? Jo. Drak stojí, máš pravdu. Tak to bude hezký, když takovýhle loutek tady bude víc. Že těch lidí, co tady bude, jestli za to nebudou vybírat vstupní, tak to bude boží dopuštění. Hele, to je skoro stejně vysoký jako ta lampa. Co? Ta loutka, že je vysoká skoro stejně jako ta lampa. A jasně jo. A ona chodí pomalu. No oni to asi nacvičují teprve, víš, tak oni učí chodit. A koukej, co dělá s tou hukou. No, někoho zdraví. Asi bude koukat na nás, na ně. Jo, ale se asi otáčí. Jak se může otočit? Nevím. To bylo. A stojí. Zvedá ty obě ruce.